Dobré odpoledne, já se jmenuji Roland a přijel jsem z Polska. Sdělím vám něco o našem pohledu na TTIP. Já začnu na ideologické úrovni, abych tak řekl. Nejprve byla tyto dohody o bilaterálních investicích, o těch již hovořil John, a já k tomu nemám moc co dodat, ale pár slov. Za prvé, je tu mýtus o liberalizaci trhu, která nám přinese řadu dobrých věcí. A historicky byl využíván k tomu, aby se země globálního jihu přinutily k podpisu investičních dohod s globálním severem, řekněme. A proč je to tak důležité pro nás? Tytéž argumenty se nyní využívají k tomu, aby byly přesvědčeny ty méně zapálené země, ti méně zapálení členové Evropské unie k podpisu takových dohod, nebo aby hlasovali pro TTIP. A říká jí nám, že TTIP nám přinese velké investice a tak dále a tak dále. A jak jsem říkal, v případě globálního jihu ty investiční smlouvy byly vnímány jako páka pro investice. Když se podíváte na styky a podíváte se, jak to funguje, tak vidíte, že tyto bilaterální investiční smlouvy nepřinesly do příslušných zemí takové investice. Především je to slavný případ Brazílie, kdy Brazílie se rozhodla, že všechny smlouvy o bilaterálních investicích, které obsahují mechanismus ISDS, jsou proti ústavě Brazílie a ukončili jejich platnost, vypověděli je. A moc se nezměnilo na té výši investic prováděných. Takže bez extra záruk k investoru si Brazílie vede dobře. Ukazuje se tedy, že tento klíčový argument, proč přijmout TTIP nebo jiné úmluvy tohoto typu jako CETA, že tento kritický argument prostě nefunguje. My nepotřebujeme mechanismus ISDS, aby k nám přitáhl investory. V Polsku nebo v jiných zemích střední a východní Evropy máme jiné silné nástroje, které mohou přilákat investory, ale to není všechno. Další částí je to, že tyto investice se stanou pákou pro rozvoj, ale ono neplatí ani toto. A proč to neplatí? Protože obvykle, a my ty zkušenosti v Polsku máme, obvykle máme hodně investic, ale ti investoři nenechávají peníze v naší zemi. Oni tam udělají biznis v Polsku, ale to neznamená, že Polsko z toho těží výhody. Například v Polsku máme hodně takzvaných zvláštní investiční oblasti, to jsou nějaké zřejmě ty průmyslové oblasti, kde neplatí investoři daně, mají pozemky zadarmo, infrastrukturu zadarmo a to, co z toho vychází, jsou pracovní místa špatné kvality, nic víc. To je další mýtus, že investice přinesou rozvoj a nakonec tento rozvoj by nám měl přinést skoro štěstí, by člověk řekl, a to také není pravda, protože my máme, když máme vysoké HDP, tak to neznamená, že jsme šťastní. No a co TTIP, transatlantické obchodní a investiční partnerství, o tom hovořil John, ale já to shrnu. Klíčový argument je osvobodit trh
trh a zvýšit investice, ale jak jsem říkal, v současné chvíli to pro mě není platný argument. Z mého pohledu i z pohledu NGO, kteří bojují proti TTIP, to není argument pro. Je řada argumentů proti TTIP a jedním z nich jsou problémy s transparentností. TTIP a CETA podle všeho nejsou demokratické, jsou skrývány, uchovávány v tajnosti a občané nemají k těmto dokumentům přístup a jejich zájmy nejsou zastupovány při vyjednávání těchto smluv. Pak je to privatizace, o tom hovořil John, deregulace trhu a ten slavný mechanismus ISDS. A také je tady globální kontext, protože já tady zastupuji Ústav pro globální odpovědnost. Nahoře vpravo vidíte naše logo a pro nás je důležité, že ten tragický scénář, a to je tedy případ mnoha bilaterálních investičních smluv, více dopadá na země globálního jihu, které jsou slabší než jsme my, řekněme, a slabší než Polsko, Česká republika, a nemají takovou sílu bránit se lobbingu investorů. A právě proto bychom také měli se starat o to, co se bude odehrávat v těchto zemích na globálním jihu. Já jsem říkal na začátku, že argumenty a mýty, které jsou jim předkládány, jsou nyní předkládány i nám. A teď se jenom stručně podívejme na statistiku. I John ukazoval tento koláčový graf a je zajímavé, že, a chci zdůraznit jednu věc, že ISDS je mechanismus, kdy investor může žalovat zemi. A co to znamená? Ta země nikdy nemůže zvítězit, protože největším výhrou pro zemi je, když neprohraje. Ale je to i naopak. Investor nikdy neprohraje. Investor může buď to vyhrát ten spor, nebo ho neprohrát, ale nikdy ho neprohraje. Já nevím, jaká logika zatím se skrývá. A teď je tady počet známých případů ISDS a vidíte, že každoročně vzrůstá a také z toho vyplývá, že některé z nadnárodních společností zaznamenaly, že je to prýma metoda, jak si zvýšit zisky, někoho zažalovat, nějakou zemi. A teď ukazuji další slide, na kterém je vidět, které země byly nejčastěji žalovány. A jak říkal John, Česká republika je na třetím místě. A vidíte tam také řadu zemí, jako například Egypt nebo Ekvádor, které jsou malé a které jsou skutečně obětmi těchto bilaterálních investičních smluv, které obsahují ISDS. A pokud se podíváte na země, domovské státy, společnosti, které žalují jiné země, tak vidíte, že to jsou země výhradně z globálního severu, takže tady vidíme rozložení moci. A tady na tomto grafu to vidíme velice jasně. Mezi žalovanými státy 50% jsou rozvojové země. 57%, na to nezapomínejme, my nebojujeme jenom za naše zájmy, ale za zájmy zemí na globálním jihu, které nemají tolik prostředků k tomu, aby oponovali těmto tlakům. A ještě tady je jeden diagram, který ukazuje pěknou skupinu 15 lidí, kteří působí jako arbitři ve většině případů ISDS.
CES. Vidíte tam jména těchto lidí. A na tomto diagramu také vidíme, v kolika a v jakých případech byli využiti nebo přítomni během téhož případu. Takže tento počet těchto 15 lidí má velkou moc. Ano, to se dá dohledat, ale to, že si to můžeme dohledat, moc nemění, že? A proč Polsko a ostatní země střední a východní Evropy by se měly připojit k boji za zastavení TTIP a CETA? Je řada argumentů. Evropská komise nás přesvědčuje, že bychom měli podporovat TTIP, ale je také řada argumentů, proč bychom podporovat neměli. Za prvé, něco, co už jsem říkal, a je to dopad TTIP na přímé zahraniční investice USA, foreign direct investment, přímé zahraniční investice USA. A pokud se podíváme na to, jaký je dopyt těch ostatních bilaterálních investičních smluv na přímé zahraniční investice, tak zjistíte, že není až tak zásadní. Když se podíváme na další obrázek, tak vidíme, že hladina investic z USA do zemí, do našich zemí nezávisí na tom, zdali v dané zemi je nebo není bilaterální investiční smlouva s USA. A tam dole vidíte Maďarsko. Maďarsko je jedním z mála případů, které nemá bilaterální investiční smlouvu, ale na druhé straně tato země má nejvyšší míru investic z USA a další země, které mají tuto dohodu, Lotyšsko, Rumunsko, Bulharsko, tak vidíte, že nemají takové investice z USA nebo ze společnosti působících v USA nebo se sídlem v USA. Ale vrátím se na seznam argumentů. To byl první argument. Není to argument. První argument je, že tohle pro nás není žádný argument, že nám to investice nepřinese. Druhá věc, vypovězení smlouvy, ukončení smlouvy. Dnes některé ze zemí našeho regionu má bilaterální investiční smlouvy s USA a ty smlouvy lze snadno vypovědět. Možná, že to není tak snadné, ale v zásadě to není složité. Pokud jde o TTIP, to bude prostě nemožné, to nepůjde vypovědět, ukončit, protože to by se rovnalo něčemu jako vystoupit z EU a ještě by to bylo složitější ukončit takovou smlouvu. A třetí bod, rostoucí počet žalob. Ano, to je jednoduché a musíme také očekávat, že s takovou to smlouvou komplexní jako TTIP, tak to číslo jako raketově vzroste. A čtvrtý argument, reforma toho moc nemění. No, reforma, jakou navrhuje Cecilia Malmströmová, něco mění a dalo by se dokonce říci, že některé z těch nároků vznesených občany jsou reflektovány, ale nic víc, protože kromě TTIP je tady CETA a pokud se tento systém mezinárodních soudů zavede do TTIP, tak ono se to moc nezmění. 80% společnosti bude schopno využívat mechanismus ISDS, který je obsažen v CETA. Pátý bod, to jsou bilaterální smlouvy o investicích v rámci Evropské unie.
máte už to stejně, nám říkají z USA tyto smlouvy, tak proč jste proti TTIP? No, protože tyto bilaterální investiční smlouvy i TTIP jsou obojí špatné. Měli bychom ukončit bilaterální smlouvy a odmítnout TTIP. Bilaterální investiční smlouvy z USA, někdo říká, třeba Polsko. Polsko má takovou dohodu s USA, která je v některých bodech horší než TTIP. Ale to není argument pro to, že bychom měli podepsat TTIP. Měli bychom odmítnout TTIP a ukončit tu bilaterální investiční smlouvu s USA. A nyní, kdo lobuje nejvíce v Bruselu? Podívejme se na tento obrázek. Vidíme velice snadno, v jakých oblastech přijdeme o nejvíc. Tam, kde je v Bruselu nejvíce lobbystů od společnosti, které působí v těchto odvětvích. Zemědělství a potraviny, to je první na ráně, jenom rychle. Když se podíváme na zemědělství v USA a v EU, tak vidíme, že v EU, řekněme, a zjednodušují, ale řekněme, že zemědělské podniky jsou častěji multifunkční a rodinné, zatímco v USA nejdůležitější hodnotou je konkurenceschopnost zemědělského podniku. To je velký rozdíl. A když se podíváme na průměrnou plochu zemědělského podniku, tak v EU je to 14 hektarů a v USA 95 hektarů. A podívejme se na země jako Polsko, které je na zemědělství velice závislé. Tam je ten rozdíl ještě větší. Aha, informace versus neposkytování informací o GMO, o hormonech a tak dále. Po TTIP my jako spotřebitelé chceme být informováni o skutečném obsahu nebo složení potravin, které konzumujeme. To je také velký rozdíl. V USA není zapotřebí podávat informace o složení potravin. A čtvrté, pohoda zvířat versus minimální standardy, o tom hovořil John. A dále pak zákaz hormonů a antibiotik oproti povolení těchto látek. Všechny tyto věci ukazují, že naši zemědělci nebudou moci konkurovat na těchto nových trzích a v té nové realitě. To je velké ohrožení. A pak je tady další věc, nebezpečné látky, toxické látky. Tady já nechci jít do podrobností, protože řada těch podrobností, pokud já vím, ani není známa, ale nejdůležitější je logika za těmi právními systémy. V Evropské unii producent potravin musí, je to jeho povinnost, prokázat, že daná látka, daná složka není toxická, že ji lze využít, aniž by poškodila uživatele nebo spotřebitele. V USA naopak producent může využívat různé látky a je povinností státu nebo občanů prokázat, že je toxická daná látka. A není to tedy jenom otázka vyjednávání nějakého obsahu látky. Je to kvalitativní rozdíl, je to úplně jiná logika v těch právních systémech. A další aspekty, jenom stručně jedna věc. V Polsku často se využívá argument, že potřebujeme TTIP, abychom byli nezávislí na Rusku. Ale to je další mýtus, podle mého. Já si nedokážu představit jedinou americkou společnost, která by ohrožovala
dala, která by dala v sázku své zisky a chránila polskou suverenitu. To je mýtus, na to nespolehejme. A dále pak polské podniky nebudou moci konkurovat velkým nadnárodním. No, ne. A většina polských společností jsou místní podniky a v danou chvíli je jim to jedno. Oni nechtějí obchodovat s USA a ani v USA. Oni ani nezvažují tu možnost, že by mohli. Nejsou vůbec připraveny ty podniky. Ani se na to nechystají. To je, se jich vůbec netýká. A teď my jsme zveřejnili tady Nadnárodní institut, jehož jsme partnery, zveřejnil tuto publikaci, já vám ji chci doporučit. Je tam obsažena řada zajímavých údajů a argumentů, proč vlády ve středo- a východoevropských zemích by měly odmítnout ISDS a TTIP. Ono to bylo zveřejněno ještě předtím, než tam Cecílie Malmström zavedla ICS. A v tomto materiálu také najdeme příklady minulých případů. Nemáme už mnoho času, ale je to řada případů, kde Polsko bylo žalováno a prohrálo. Jedním z nich je Ameritek, který žaloval Polsko v roce 96. Je to převzato z té publikace. Pak je tady stručný popis případu, kdy Cargill žaloval Polsko v roce 2004, protože Polsko implementovalo nařízení Evropské unie a po roce 2004 bylo Polsko povinno ho implementovat. Jakkoliv ale Polsko jako člen EU muselo to nařízení implementovat, Cargill mohl Polsko zažalovat a vyhrál ten případ. Nicméně tady ještě vidíme aktuálnější údaje. To jsou žaloby na základě ISDS proti Polsku v roce 2014. To jsou ty známé, možná je jich víc, ale my je všechny neznáme. Podívejme se, to jsou naprosto fatální čísla. Některá ta čísla jsou v dolarech, některá v eurech, některá ve zlotých, ale celková část, to jsou prostě žádosti o náhradu škody, to je více než 2 miliardy eur. Takže to je hodně a je na to jeden, to je jenom za jeden rok ta miliarda eur. Tak a jak my v Polsku postupujeme, abychom zastavili TTIP? Co si Poláci myslí? Polákům je to jedno. To je i moje osobní zkušenost. Já jsem se snažil hodně lidí přesvědčit a je to těžké. Ne, že by byli pro TTIP, je jim to prostě jedno. Ne, nemají zájem, netýká se jich to. A i pokud se jich to týká, tak říkají, no dobře, my s tím stejně nic neuděláme, nebudeme ztrácet čas něčím takovým. No a nakonec jsme zvládli po dlouhém boji se setkat s dát dohromady těch 39 250 podpisů proti TTIP, to byla hranice pro Polsko, nakonec jsme dodali 110%, ale byl to boj, nešlo to snadno, proto já jsem trošku pesimistický, ale poté, co to skončilo, poté, co jsme tedy oficiálně dali dohromady ty podpisy proti TTIP, byla to ta Evropská občanská iniciativa, poté, co skončila, tak jsme získali nějakou pozornost v médiích, objevily se v celostátních médiích nějaké články o TTIP, takže možná se to trošku změní. A co si myslí polské neziskovky? Máme koalici 85 polských neziskovek, které bojují proti TTIP. Neříkám bojují, ale spíše jsou proti TTIP. V praxi 3 nebo 4 jsou aktivní, jenom 3 nebo 4. Ono to zní pěkně. Koalice 85 je proti, ale v praxi ono to není.
není tolik. Já doufám, že i tohle se změní, protože se budeme setkávat, organizujeme různé semináře a krok za krokem se snažíme zvyšovat povědomí o té skutečné hrozbě TTIP, která roste, obzvláště v tomto sektoru neziskovek. Co si myslí polské ministerstvo? Včera náhodou jsem byl na ministerstvu a sešel jsem se s dámou, která je kontaktní osobou s Evropskou komisí za polské ministerstvo hospodářství. A ona se na mě trošku zlobila, že já mám něco proti TTIP. No a pak říkala, no dobře, tak vám se teda nelíbí ISDS, ale tak my vám za to nabízíme ICS. A to prostě zodpoví veškeré ty vaše otázky, naplní vaše požadavky. A já jsem tady začal z té obecné úrovně a říkal jsem jí, vždyť tady nejde o detaily, o samotnou strukturu toho systému, jde o to, že my nechceme žádná privilegia pro velké mezinárodní investory, ale ta debata byla obtížná. Ona nakonec řekla, že ICS je to nejlepší a to nejvíc, co nám může dát, že víc dál už to nepůjde, že ona je velice vstřícná v rámci ICS. A ICS se prostě měnit nebude a pokud máme nějaké návrhy změnit nějaké podrobnosti v ICS, nějaké formulace, tak ano. A pokud my jako neziskovka přijdeme s návrhem, tak ona se pokusí přesvědčit Evropskou komisi, že je to pro Polsko důležité. Takže tohle bylo její stanovisko. No a také polští politici, politici a parlament. My máme zvláštní skupinu, je to podvýbor, který řeší TTIP, výhradně TTIP. A ten podvýbor, který tvoří politici, kteří jsou všichni pro TTIP, on existuje streaming z jejich zasedání a člověk vidí, že to je setkání lidí, kteří se sebou všichni souhlasí a jenom se v tom utvrzují a jenom si opakují, proč je TTIP tak výborná. Takže to je situace v polském parlamentu. A obecně řečeno, většina členů polského parlamentu neví, co to je TTIP. V tom podvýboru je několik lidí, a nejenom občané, ale ani politici nedbají, no a vlastně neví, co je to TTIP. A pokud jde o polské poslance do Evropského parlamentu, tam je to trochu lepší, ty už o TTIP třeba zaslechli někde a většina z nich je pro TTIP, ale nakonec alespoň je tady nějaká platforma o něčem mluvit, protože aspoň něco o TTIP si oni přečetli, ti evropští poslanci. Takže se snažíme poskytnout co nejvíce materiálu, přesvědčovat je o tom, že TTIP a především ISDS a ICS nejsou pro Polsko dobré a někteří z nich, nějakých pět lidí, jeví nějaký zájem a jako cítí, že možná z TTIP není všecko v pořádku, takže můžeme doufat. A jaký je závěr? No, závěry jsou jednoduché. Když se podíváte na ten proces, na to, co se bude dít dál, je to proces ratifikace v Evropském parlamentu a doufejme také v národních parlamentech, tak bychom se měli zaměřit na lobování nebo vyvíjení tlaku na naše členy parlamentu a na naše zástupce v Evropském parlamentu. A jak? No samozřejmě tak, že budeme přesvědčovat občany a malé společnosti a střední společnosti a zemědělce, že je to pro ně důležité, že to může změnit jejich život, že to bude mít velké dopady na jejich každodenní život. To není nic abstraktního, prostě se s tím budou setkávat doma. O to se snažíme a jak jsem říkal, v Polsku je to obzvlášť důležité. Když se podíváte na statistiky EU,
tak pokud lidé mají zájem o politiku a pokud vůbec mají zájem, tak Polsko je na samém chvostu. Naše společnost nevěří politice, každý je strůjce svého osudu, si myslíme. My prostě věříme tomu americkému scénáři. Máš své dvě ruce a musíš se sám o sebe postarat. To je polský přístup k těmto věcem. A proto je ta kampaň v Polsku tak těžká. To je všechno.